Pěkný večer, nazdar sestry a bratři. Zdravíme vás skrze Scout Info TV ze živého vysílání. Moje jméno je Filip Hlavinka, skauti mi říkají Mukoky a jsem zpravodajem Výkonné rady pro vzdělávání. Dneska večer tady se mnou jsou a budou bratři Jan Šimbera, profa z náčelnictva a Aleš Bělohradský, lišák z odboru pro vzdělávání. Režii toho přenosu a technickou podporu pro nás zajišťuje Aleš Wittinger ze skautského audio a vizuálního týmu. Toho dneska neuvidíte, ale pro nás je tady důležitou oporou. Naším tématem dneska budou kapacity čekatelských a vůdcovských kurzů, protože jako organizace jsme se dostali do situace, kdy rosteme tak rychle, že nám přibývají zájemci o toto vzdělávání mnohem rychleji, než přibývá počet kurzů, na které je můžeme pozvat a přijmout. Nějakou dobu už sledujeme tady ten trend a rozhodli jsme se k němu udělat nějakou analýzu dat, kterou připravovali právě profa s lišákem, a ta se stane prvním bodem toho našeho dnešního večerního povídání. Je to tak, že poté, co nám kluci odprezentují tu analýzu, bychom rádi využili nějaký prostor pro zodpovídání vašich dotazů. Ty dotazy nám můžete už teďka začít psát na Facebook, na Scout Info nebo na YouTube a my se jim potom budeme věnovat nějakých možná 15 minut, ale záleží na tom, kolik se sejde těch otázek. Po té první vlně otázek budeme pokračovat ještě druhou prezentací a ta se bude zabývat nějakým výhledem do budoucna. Ta analýza totiž ukazuje, že my jako organizace se musíme velmi rychle začít starat o navyšování kapacit na těch kurzech. Máme k tomu v tuto chvíli nějakou sadu prvních projektů a záměrů, aspoň některé z nich vám chceme dneska představit a zase potom otevřeme prostor pro dotazy k téhle druhé části toho dnešního večerního programu. Počítáme s tím, že zítra bude na skautské křižovatce zveřejněn článek, ve kterém bude odkaz na to dnešní video, pak tam bude taky podrobná analýza s obsáhlým textovým komentářem, tak aby ti, kdo chtějí vidět do hloubky, do toho, jak se ta analýza počítala, kde se brali data a co všechno z ní teda vyplývá, aby si to mohli prostudovat. A zároveň zítra otevřeme dokument, který bude zahrnovat ty první návrhy řešení, bude jich tam víc, než tolik, kolik jich stihneme během dneška odprezentovat. A bude tam prostor pro to, aby jsme všichni dál přispívali svými náměty a komentáři k tomu, co v té věci můžeme dál jako organizace dělat. Tak, myslím, že v tuto chvíli by to na úvod stačilo. Já poprosím profu o tu první prezentaci, aby nás společně s lišákem provedli tím, jak ta analýza jednak probíhala a hlavně, jaké výsledky nám ukazuje. Děkuji, Mukoky. Dobrý večer, nazdar, ahoj. Já jsem profa a mám na starosti tu první část té analýzy, kterou bych vám představil a která se týká toho, jak jsme na tom teď. To znamená pohled na aktuální stav dostupnosti našeho skautského kvalifikačního vzdělávání. A lišák potom na mě naváže druhou částí, která se týká určitým výhledu do budoucna. Takže pojďme na to. Z čeho my jsme koukali na, nebo usuzovali na ten současný stav, jsou především data ze Scoutisu, která máme od roku 2018. Byl to jeden z důvodů, proč se zavádělo přihlašování do Scoutisu. A skrz tohle přihlašování a jeho záznamy máme dneska poměrně ucelené informace o tom, jakým způsobem se lidi na kurzy přihlašují a zda se jim to daří nebo ne. Vzali jsme tudíž data za všechny čekatelské a vůdcovské kurzy, které v Junáku za ty 3 roky proběhly. Jsou v tom zahrnuty jak lesní kurzy, tak víkendové kurzy, tak i zkoušky bez kurzu. A my u každého toho konkrétního člověka anonymně teda, ale vidíme, na které kurzy se hlásil, zda tam byl přijat, nepřijat, nebo jestli se tam byl veden jako náhradník. A co je důležité, vidíme, na kolik kurzů se hlásil. To znamená, že jsme schopni odfiltrovat to, co nejsou schopni dát do té mozaiky jednotlivé kurzy, které vidí spoustu uchazečů.
ale nevědí, jestli ti samí lidé se náhodou nedostali někam jinam. Ta data pořád nejsou úplně perfektní v tom smyslu, že některé kurzy stále přihlašování přes Scoutis nepoužívají a tam pak u nich nevíme, o kolik nepřijatých lidí u nich šlo. To znamená, tyhle nedostatky a některé ještě dílčí další problémy jsme ale poměrně dobře schopni nahradit nějakým odhadem. To znamená, pojďme se podívat na ta čísla. Tady vedle sebe vidíme dva grafy vývoje kapacit vlevo čekatelských, vpravo vůdcovských kurzů a zkoušek. A vidíme, že ten trend není příznivý, protože zatímco poptávka, to znamená počet lidí, kteří se každoročně hlásí na čekatelské i vůdcovské kurzy, se poměrně razantně zvyšuje. U čekatelských kurzů to bylo někde 950 lidí před dvěma nebo před třemi roky teďka už a někde už ke 1300 loni, tak kapacity kurzů, respektive ty kurzy samotné na to nejsou schopné reagovat. Vidíme, že ty počty lidí, kteří byli skutečně přijati, se víceméně drží na svých počtech. A tudíž nám narůstá ten počet lidí, kteří každoročně se na žádný kurz nedostanou. Letošního roku nám do toho, nebo loňského roku nám do toho ještě nepříznivě zasáhla epidemická situace, která vedla k tomu, že mnoho kurzů bylo zrušeno, to znamená, to je ten modrý klínek, který tam vidíme uprostřed. To jsou kurzy, se kterými do budoucna můžeme počítat, že ty týmy jsou aktivní, to znamená, jde jenom nějaký, jako doufejme, už dočasný výpadek, ale pořád ti lidé, kteří na ty kurzy byli přijati, tak na tom kurzu nebyli a velmi pravděpodobně se pokusí hlásit další roky. Tady v tabulce to ještě vidíme v číslech. Kdyby ten obrázek nebyl dostatečně děsivý, tak když se podíváme na loňský rok, tak to znamená, že zhruba každý čtvrtý uchazeč o vůdcovskou zkoušku nebo vůdcovský kurz nenašel žádné místo, kde by mohl uspokojit svoji poptávku a u čekatelky je to dokonce každý třetí. To znamená, že skutečně nám tady velká skupina lidí nám prochází, není zasažená tím systémem, může to vést k jejich frustraci, demotivaci a dalším negativním ztrátám pro tu organizaci. Když se podíváme na to, jak ta poptávka probíhá v čase, tak tohle v tomhle grafu vidíme, že se postupně, tak jak jde čas, tak máme nějaké návaly vždycky přes zimu, kdy se hlásí na kurzy nejvíc lidí. Takže můžeme vidět ty modré čárky, to jsou ti, kteří se nakonec na nějaký kurz dostali. Červené čárky, to jsou ti, kteří se na žádný nedostali. A tady můžeme vidět zajímavou věc, která se dá vcelku očekávat, a sice, že člověk, který se nedostane jeden rok na kurz, tak to velmi pravděpodobně zkusí další rok znovu. A ta skupina se rok od roku zvětšuje. Tady vidíme lidi, kteří se přihlašovali v roce 2018, docela dost z nich se povedlo někam dostat v roce 2019 a několik málo z nich ještě v roce 2020. Když se koukneme do roku 2019, tady vidíme o mnoho více lidí, kteří to zkusili a mnoho z nich úspěšně v roce 2019, ale znamenalo to, že zase v roce 2020 řada z některých, kteří se hlásili poprvé, se nikam nedostala. Zároveň část těch lidí už to znova neskusí. To znamená, po několika letech se dá očekávat, že nám ti lidé z toho systému vypadnou a junák přichází o potenciálně jako velmi schopné a motivované lidi. A zároveň to znamená, že se dál zvyšuje tlak na ty kurzy v tom smyslu, že když jeden rok někoho nepřijmu, tak se mi dost možná přihlásí další rok znovu. Tady vidíme další efekt toho, co už jako dlouhodobě pozorujeme, alespoň jako na různých fórech podobně, a to je, že čím dál tím více lidí se hlásí na více kurzů týž rok. To znamená, vzhledem k tomu, jak je nejisté přijetí na určitý kurz, tak se hlásí na vícero. To znamená, zatímco ještě před třemi lety se jenom velmi málo lidí hlásilo na víc než jeden kurz, tak
dnes už se průměrný čekatel hlásí na 1,4 kurzu, to znamená každý druhý se přihlásí na 2 plus minus, ale nejsou výjimkou ani lidé, kteří se pokouší jeden rok přihlásit třeba na 4 kurzy zároveň, vyzkouší to, kam se dostanou, tam se dostanou, což ale zároveň velmi zatěžuje ty týmy, které musí mezi těmi uchazeči nějakým způsobem vybírat. A zároveň nám klesá tedy počet těch lidí, kteří se někam dostanou na první pokus přihlášení. Tolik asi velmi v cukuletu čísla o současném stavu. Když byste měli zájem o podrobnější vhled, tak si právě, jak mu Kouky odkazoval, můžete přečíst tu detailní analytickou zprávu. A já teď předám slovo Lišákovi, který na tenhle pohled na současný stav naváže pohledem do budoucna. My, když jsme viděli tyhle výsledky, které prezentoval Profa, tak jsme si kladli otázku, kterou si možná kladete i vy teďka, a to, jestli se jedná o nějaké mimořádné vychýlení v těch předchozích letech, anebo je to začátek nějakých rozevírajících se nůžek, které nás čekají do budoucna, neboli kladli jsme si otázku, co nás čeká. Vzali jsme proto data z registrace, přičemž máme údaje za registraci z let 2010 až 2019 a počty členů Junáka dle věku. Pomocí těchto dat jsme se pokusili vytvořit nejprve jakousi projekci, jakýsi odhad vývoje počtu členů v těch jednotlivých generacích v budoucnu a z toho potom v dalším kroku počty uchazečů o vzdělávací akce, kteří nás zajímají zejména. Je to teda, já se tady u těch technických věcí nebudu moc zdržovat, ale je asi dobré zmínit na začátku, že se na to tady díváme přes generace, to znamená, bereme počty členů, kteří se narodili ve stejném roce, to jsou generace, a odhadujeme nějaký jejich životní cyklus. Víme, že prostě každá generace má nejdřív nějaké období, kdy jejich počet v hnutí výrazně roste, zejména před 10 roky věku, a od nějakých 11-12 naopak zase počet členů v hnutí klesá. Na základě těchto dat, která máme, jsme odhadli míry vstupu a výstupu, přičemž míry vstupu, to znamená ty v tom období, kdy počet členů roste, jsme počítali v poměru k populaci v České republice, což je důležitý zejména pro generace dětí, které se ještě nenarodily, takže počítáme s tím, že ten počet členů bude nějak korelovat s počtem dětí, tak jak vyplývají z demografické projekce. A míry vstupu jsou počítány v poměru k počtu členů v předchozím roce. Asi můžeme jít dál. Obrázky jsou zábavnější. Tady je vidět z těch měr vstupu a výstupu už přepočteno na počet členů v těch jednotlivých generacích. Tady jsou ukázány 4 generace a to ta nejmladší, která je zde ukázána, tak jsou děti narozené v roce 2010, to je ta fialová křivka, kde můžeme sledovat počet členů narozených v roce 2010 od tedy roku 2010, kdy jim bylo 0 let a hnutí nebyl žádný. Pak dramatický nárůst někdy od 5 let věku až doteď, tam, kde je ten puntík, tak končí skutečná data a pokračuje tedy náš odhad projekce vývoje. A tam je to zase vidět, že to vychází z těch dalších generací, že v těchto věcích mezi 11. a 20. rokem, řekněme, odchází nejvíc členů. Můžeme se podívat, že ten propad jde do nějakého 30. roku věku. Dá se říct, že kdo vydrží hnutí do 30 let, tak patrně bude platit členské příspěvky až do smrti. Z těchto
to, co nás hlavně zajímá, tak je ale vývoj počtu členů v generacích, které se zejména hlásí na vzdělávací akce. To jsou roveři Rangers, případně mladší činovníci do 26 let. Hlásí se samozřejmě i starší, ale ty generace, které nás především zajímají, tak jsou tyto. A zde je vidět, že mezi lety 2015 a 2035, kde jsme tedy ukončili tyto projekce, mohli bychom je teoreticky protahovat až do roku 2100, kam sahá ta demografická projekce České republiky, tak mezi těmi lety 2015 a 2035 všechny tyhle tři generace se v zásadě co do počtu zdvojnásobí. My jsme teď na začátku ten rostoucí vývoj je vidět hlavně u mladších roverů Rangers, ale samozřejmě se bude postupně přelévat do těch starších generací. Tak a teď to, co je pro nás podstatné, a to je přepočet. Tohle byly počty členů Junáka. Nás zajímá, co to znamená pro kapacity vzdělávacích akcí, to znamená, jak se to promítne do počtu uchazečů o vzdělávání. Zde celkem jednoduše počítáme poměry uchazečů v těch letech, která máme data, která prezentoval Profa z let 2018 a 2019. A ještě prosím zpátky. A počítáme dva scénáře, přičemž ten základní scénář vyloženě vychází jenom z těch počtů, které jsem ukazoval v tom předchozím grafu, s tím, že zachováváme stejný poměr uchazečů k počtu členů, to znamená, že budou růst stejně počty uchazečů, jako rostou počty členů v těch jednotlivých generacích. Ten základní scénář ovšem znamená, že se všichni dostanou na vzdělávací akci v tom roce, ve kterém se hlásí, a žádní se nepřelévají do dalších let. To je potom ten alternativní scénář, protože pokud nebude dostatečná kapacita vzdělávacích akcí a budou se někteří uchazeči přelévat do dalších let, tak samozřejmě ten převis poptávky tím bude ještě narůstat. Pro ten převis poptávky počítáme tedy s jakýmsi konstantní kapacitou vzdělávacích akcí, tak jaké kapacity mají dnes. Konstantní znamená, že čekatelské kurzy pojmou 870 lidí a vůdcovské kurzy 390 lidí, a zase jeden předpoklad, počítáme, že polovina z těch, kteří nejsou přijatí, odpadnou a už se další rok nehlásí, ale polovina to zkouší ještě další rok. Tak a teď tedy ty úplně závěrečné výsledky. Zde jsou vidět odhady počtu, jsou ty modré čáry v tom základním scénáři, nebo tady je nazvaný jako demografický scénář, který tedy to, co nás čeká, pokud bude reagovat vzdělávací systém Junáka, takže že budeme schopni všechny odbavit a nikdo se nebude přelévat do dalších let. Tam je vidět, že by museli kapacity vzdělávacích akcí velmi významně růst. Je to tady u čekatelských kurzů, je to vzrůst poptávky z nějakého tady těch 900 účastníků na nějakých 1750 v roce 2035, což je téměř zdvojnásobení. Ovšem ten alternativní scénář, který tady tou čárkovanou křivkou, tak ukazuje, že ten růst může být ještě mnohem dramatičtější, pokud bychom zachovali ty kapacity takové, jaké jsou dnes. Tam ty tmavší krátké linky a pod nimi ty vybarvené plochy jsou v zásadě zjednodušené grafy, které ukazoval Profa, to znamená, to jsou skutečná data, skutečná poptávka a skutečná kapacita kurzu, a z toho je vidět, že blíž v tuhle chvíli jsme tomu alternativnímu scénáři, pochopitelně, protože v tuhle chvíli jsou ty kapacity víceméně neměnné. Ještě ukážeme stejný graf pro vůdcovské vzdělávání, kde je to podobné. Zase ten růst je v zásadě, můžeme počítat se zdvojnásobením kapacity kurzu
a to v případě, že se nám podaří tu dávku zvládat včas odbavovat. Takže tolik je nějaký obraz do budoucna, tolik jsou informace, která můžeme vyčíst z dat, která máme k dispozici, a nyní bude prostor pro vaše dotazy, které se pokusíme zodpovědět, aspoň některé z nich, a potom Mukoki naváže tím, co s tím můžeme dělat. A předávám mu slovo. Bezva, děkuju. Děkuju taky všem, kdo nám tam píšou dotazy, i mírně vtipné, ale o to vlastně víc osvěžující poznámky. My z těch dotazů budeme vybírat ty, které dokážeme zodpovědět a které nám přijdou relevantní. Zatím jich tam není moc, tak se pokusíme všechny věcné otázky asi vypořádat rovnou. Jenom si to tady mezi sebou s klukama vždycky pinkneme, kdo na to bude asi schopný odpovědět nejlíp. První dotaz, který myslím, že si zaslouží odpověď, posílá Tomáš Žák. Zdar, dotaz, proč není hlavní důvod nedostatku kapacit zvýšení požadavků na pořádání kurzů a vzdělanost instruktorů nové OČK? Zkusím odpovědět já. Nevím, jestli úplně přesně rozumím, na co se Tomáš ptá, ale jestli to je otázka na pořádání více instruktorských škol nebo více příležitostí pro instruktorské a lektorské vzdělávání, tak k tomu ta situace je tam specifická. Je to tak, že dnešní instruktorské školy, ať lesní nebo nelesní, vůbec nepraskají ve švech. Spíš je to tak, že se celkem často některou nepodaří naplnit buď vůbec, anebo doplná. Celkem často to se stává, že některá z těch instruktorek ten ročník odloží na pozdější rok pro nedostatek zájmu. Ale přesto je to řešení na téhle úrovni vzdělavatelských kvalifikací součást toho plánu, který máme. My si myslíme, že má vzniknout nějaký alternativní formát, kde by se dalo instruktorské vzdělání získat vlastně s mnohem menší časovou náročností. Teď, když to hodně zjednoduším, tak řeknu za několik víkendů a nějaký dálkový kontakty přes online vzdělávání nebo přes online komunikaci, s tím, že to nemá být hlavní proud toho instruktorského vzdělávání. Má to být nějaká doplňková nabídka, která bude otevřená těm, kdo jsou aktivní na kurzech a už třeba nemají volno, nemají čas a prostor pro to, aby jeli na dlouhou instruktorskou školu, kterou bychom považovali za ideální, ale tím, že je nedostupná, tak ji budeme hledat tuhle tu alternativu. V tuto chvíli už se schází koncepční tým, který chystá tenhle ten nový experimentální prvek instruktorského vzdělávání. A druhá věc se týká asi OČK, odborných činovnických kvalifikací. Je to tak, že v tuto chvíli se aktuálně snažíme velmi pohnout s tím systémem a udělat ho přístupným. V půlce února probíhá vůbec první společný seminář pro téměř všechny, asi až na jedno OČK. S trochou nadsázky a zjednodušení se asi dá říct, že to znamená, že to OČK se dá získat za víkend, pokud vlastně ten člověk tomu oboru rozumí, je na to připravený, tak za víkend, a to ještě nějakých dálkových povídání a pohovorů. My se budeme snažit jít touhletou cestou dostupnosti, jo, tak aby to nebylo zatížený víc, než je nezbytně nutný, ale aby jsme nestratili nějakou kvalitu té věci. Tak to je k tomu dotazu, co zatím umím říct já. Tak podívám se, co tam je dál. Jaké procento, jestli se dobře dívám, jo. Arn Ost klade otázku, kolik z těch, co se na kurz dostalo, neudělalo zkoušku nebo ji neudělalo do měsíce po skončení kurzu. Jezdí na kurzy ti, kteří na ně mají? To se zeptám kluků, jestli v té analýze umí něco najít. Profo, prosím tě. Jo, data o tomhle ve Scoutisu existují, ale my jsme je v rámci tohohle neskoumali, protože jsme to nepovažovali za nějaký kritický problém. My teda s Lišákem jsme taky oba vzdělavatelé a jako minimálně ze zkušenosti, kterou mám osobně, tak tady v tomhle případě jde o zanedbatelné procento lidí, jakože jde třeba o 10% těch účastníků, kteří tu zkoušku neudělají, a i z těch 10% velká část těch lidí zůstává v tom hnutí fungovat.
To znamená, není to pro nás tak kritický problém, ale samozřejmě se to dá do té analýzy doplnit, protože máme informace o vydaných dekretech. No, já jenom potvrdím, že je to kolem 10% podle toho, co jsem zjišťoval, ale pro tuhle analýzu to vlastně opravdu nehraje žádnou roli, protože ono to, pakliže to teda bude zůstávat na těch 10%, tak ono to nemění ty požadavky na kapacitu průběžně. Jo, já tomu mám ještě poznámku ze svojí pozice zpravodaje pro vzdělávání, protože vidím projekty a závěrečné zprávy kurzů a vím o jednom případu, kdy jsme si všimli toho, že tam byla velká neúspěšnost. Jeden jediný kurz ze všech, je to tak, že nás to velmi trklo do očí, takže je to něco, co je vidět, když je ta neúspěšnost vysoká. Jinak si myslím, že to není významný faktor. A navíc ještě pořád je potřeba brát v potaz to, že ten kurz nakonec není jenom o zkoušce, ale je to o nějaké širší zkušenosti, o setkání s druhýma lidma, o inspiraci a tak dál. Není možný to redukovat jenom na tu zkoušku jako takovou. Tak. Listujeme dál těma dotazama. Tak, ptá se Rys, Jakub Hájek, jestli je kapacita stejná už 10 let, můžete k tomu říct, jak daleko do Scoutisu vy jste viděli? Ne, myslím si, že tato otázka je spíš technického rázu. Týká se tam toho, o čem já jsem mluvil, že se při tom alternativním scénáři počítá s konstantní kapacitou. Tam je to tak, že tam nejsou žádná skutečná data v těch grafech, které jsem ukazoval na konci. A ta stávající kapacita je průměrná kapacita těch tří let, které máme k dispozici 2018, 2019, 2020. A je to prostě technický předpoklad, že kdyby ta kapacita byla stále takováto a ta minulost nás vlastně spíš nezajímá, tak co to bude dělat do budoucna v případě pro tu nenaplněnou poptávku. Doufám, že jsem to objasnil. Jo. Já možná ještě tady k té věci upozorním na jednu souvislost. Z těch čísel se ukazuje, že ten problém je relativně mladý. Jo? Je to tak, že v roce 2018 nám přebývalo 94 nepřijatých čekatelů, což není tak moc, jak dneska, když je jich 250. Jo? Je na tom vidět ten dynamický nárůst. To znamená, že i když nevidíme zpátky víc za ten rok 2018 do toho Scoutisu, tak se dá trošku odhadovat, že se to vyvíjí teďka prudce, jo? Že jsme ty problémy neměli před 5 lety tohohle typu, tak razantní, jak jsou teď. Přeskočil jsem předtím Hejkala, Martin Hejhal se ptá, jaké procento čekatelských a vůdcovských kurzů je mimo Scoutis. Tam k tomu rovnou asi, nebo profu, chceš k tomu povídat? Jo, to procento se samozřejmě mění. V roce 2018, kdy se to zavádělo, tak to byla něco málo přes polovinu, dneska to je asi 85%, ale my, i když ten kurz nemá přihlašování přes Scoutis, tak má samozřejmě ve Scoutisu hlášenku, má tam kapacitu a má tam ty přihlášené lidi, jinak nemůže dát dekret. To znamená, jediný, co my musíme odhadovat podle ostatních kurzů podobné kategorie v podobném čase, jsou ti nepřijatí a náhradníci. A tam, kde jsme to pokoušeli, jsme se to vlastně doodhadovat i pro ty kurzy, pro které data máme, a vycházelo to poměrně přesně v rámci jednotek lidí. Děkuju. Potom se ptá Mlha, Marek Dědič, jestli bude zítra dostupná celá analýza, to je včetně logiky a postupů za ní. Tak k tomuhle... Analýza dostupná bude, zároveň je to tak, že úplně technické detaily v ní nejsou, to znamená přesné výpočty, které jsou za těmi analýzami, tak vlastně se z ní nevyčtou, ale tam v tom případě jsme rozhodně k dispozici a můžeme to doplnit osobně. Ne, ta metodika může být transparentní, ale do této analýzy, kterou považujeme spíš jako text, který má být dostupný široce, tak jsme to nedávali. Ale základní metodické vysvětlení tam je k tomu, jak se rodila. Tak,
Potom se tady ptá, kdo? Jan Žárský, mají lesní a nelesní kurzy rozdílný převis? Ano, mají. My jsme přímo i koukali na, jako snažili jsme se vizualizovat si ten rozdíl a je tam, zvláště u čekatelských kurzů je tam velmi výrazný rozdíl, že skutečně jako lidé, kteří se hlásí na čekatelské lesní kurzy, se častěji hlásí na jiné kurzy a takže dokonce jako velká většina těch lidí, kteří se hlásí na víc kurzů, je proto, že se hlásí na nějaký lesní. To znamená, je to výrazně, ten převis je výrazně koncentrovaný na ty kurzy lesní. Tak, Adam Jan Blahák, nazdar, můžu se registrovat na instruktorky, i když zatím nejsem zapojený do žádného kurzu? Ano, obecně to je možné, potom trošku záleží na formátu, jakým pracuje která ta instruktorská škola. Některé z nich, když se snaží o ty kratší formáty, tak vlastně staví na tom, že jejich účastník má už někde nějaký angažmá, kde získává praxi. A to je součástí té instruktorky jako takové. Ale jsou instruktorské školy běžně v nabídce, které tohleto nepožadují. To znamená, bez jakékoliv zkušenosti z kurzu je možný se přihlásit na instruktorskou školu nebo lesní školu. Martin Hejhal, jenže IK opravňuje jen k tomu být předsedou komise, nic zkoušet nemůžete. Ano, je to tak, ke zkoušení je primárně určená odborná činovnická kvalifikace. Tak. Mart Kroužová klade otázku, jestli je letos někde místo na večerní vůcovský kurz pro pracující. Ve Scoutisu jsem nenašla, od kdy plánujete tu online VK v kombinaci s prezenční, o čem teď mluvíte. Je to tak, že doporučujeme sledovat nabídku na adrese kurzy.scout.cz, která čerpá průběžně celý rok data ze Scoutisu, kam týmy průběžně zadávají svoje plány s kurzama. V tuto chvíli takhle z hlavy nevím o večerním vůcovském kurzu pro pracující. To, co chystáme, je vlastně z těch nejkratších formátů pro vůcovskou úroveň je zkouška, která bude stavět na nějaké předchozí praxi těch uchazečů, na jejich dlouhodobé nebo aspoň důkladné domácí přípravě na nějakých úkolech a ta zkouška potom probíhá během jednoho víkendu. Blíž je to popsaný v tom dokumentu, který budeme zveřejňovat zítra. Trošku nás v tom teďka blokuje koronavirová situace. Jakmile budeme moct, tak budeme zveřejňovat termíny tohohle toho projektu. Tu kombinaci online a prezenční, o které jsem mluvil předtím, ta se týkala instruktorského vzdělávání. Tam jsme teďka na začátku a nedovedu říct, kdy se to otevře, ale vlastně tvoříme ten koncept, takže věřím, že brzo budeme moct vyhlásit, kdy se dá přihlásit i na tohle. Tak, tím jsem odpověděl i na další dotaz Janu Bednářovi. Jo, jsme ve fázi zrodu, ale intenzivního. Matouš Benda. Matouš Benda. Tak. Nedá se očekávat, že když před pár lety vzrostl zájem napřed o oddíly pro děti, pak očeká teď i o VZ, takže za pár let bude i vlastně automaticky demograficky větší zájem o OČK a IEŠ? My si to trošku myslíme, že to tak bude. Tam do těch nejvyšších pater vlastně ta křivka, ta demografická vlna, pochopitelně dojde nejpozději a možná nebude tak razantní, ale trošku s ní počítáme. Proto i ty opatření a projekty, kterými chceme řešit tu situaci, lze rozdělit do dvou typů. Jo. Jedny budou spíš jako přechodný, řešit tu momentální krizi a druhý budou otevírat možnosti dlouhodobě udržitelný vlastně v tom stavu, který nás snad čeká v dalších letech, kdy nám budou přibývat i noví vzdělavatelé přirozenějším způsobem, že prostě dorostou. Tohle je podle mě ale věc už potom té druhé prezentace, která nás ještě čeká, tak tady bych to dál nerozebíral a podívejme se na další dotazy, jestli jich ještě pár stihneme. Mlha, Marek Dědič se ptá, jaký vliv má
ne možnost získání kvalifikace na setrvání člena v organizaci. To nevím, jestli k tomu umíme něco říct. V dlouhodobém měřítku bychom to byli schopni měřit, ale teď máme tu časovou řadu zatím příliš krátkou na tohleto. Takže nevíme. Nevíme každopádně, jako zase, když můžu použít svoji zkušenost vzdělavatele, tak alespoň jako na vůdcovském kurzu lidi, kteří neuspějí, tak často u toho oddílu zůstávají působit, jenom se třeba nepouštějí do vedení toho oddílu. Ale tady je taky důležité asi doříct, že ty, jak už i Mukoky zmiňoval, ty kvalifikační akce nemají nakonec smysl jenom v tom získat kvalifikaci, ale že taky fungují motivačně a v tom prostě vnímáme taky jako velký problém toho, že někdo ani nedostane možnost se toho zúčastnit, protože se prostě nevejde. Takže nevím, jaký to má dopad na to, že odchází z hnutí, ale rozhodně to je demotivační. Tak, já si myslím, že na některé dotazy odpovíme ještě tou druhou prezentací za chviličku, tak teď je s dovolením přeskočím, přecházím až tam, kde se ptá Tomáš Žák, proč neproběhla avizovaná čekatelská akademie, neproběhla kvůli koronaviru a dál ji plánujeme, taky o nich bude ještě řeč. Tak, dívám se, co tam máme dál. Jak konkrétně Adam Jan Blahák se ptá, to je důležitá otázka, jak konkrétně můžeme být nápomocní jakožto vůdci oddílu a středisek, taky o tom bude řeč ještě v té druhé prezentaci. Vrátíme se k tomu, jenom to teď chci zvednout, že aby to nezůstalo opomenuto, myslím, že to je důležitý ptát se na všech úrovních v organizaci, co pro to můžeme udělat, jak můžeme být nápomocní. Jak se bude jmenovat ten dokument, který se zítra zveřejní? Ptá se Agi Anna Petreková. Ten dokument se bude jmenovat, teď ani nevím, ale bude zveřejněný článek k analýze. Určitě tam bude výrazný klíčový slovo analýza kapacity skautského vzdělávání. Něco v tomhle duchu. A v tom článku bude tam několik sekcí, mělo by tam být tohle video, měl by tam být ten tiskový formát analýzy a potom odkaz na ten dokument. Předtím ještě Daniel Pokorný se ptal, to je k metodice a dá se na to odpovědět rychle. Ke grafu s predikcemi pro věkové skupiny znamená to, že v organizaci přibývají lidi do 10 let věku, ale od 10 let věku je vyšší úbytek než přírůstek. Ano, je to přesně tak, nebo je to přibližně do 11 let. Děti přibývají a potom víc ubývají. To plyne z těch věkových profilů. Tak jo, já poděkuju všem, kdo nám píšete ty dotazy. Je to pro nás fajn, jednak jako zpětná vazba, jednak jako podněty k dalšímu přemýšlení. A v tuto chvíli se asi podíváme na tu druhou prezentaci, která právě bude chtít naznačovat, jaký jsou další cesty, co s tím dál. Dost možná odpoví na některé vaše otázky, které jsme přeskočili. Zároveň můžete dál psát a pokusíme se vrátit po té prezentaci zase zpět do téhle dotazové linky a zodpovědět, co budeme umět. Tak, já jenom poprosím kvůli teďka technickému řešení o zprávu, jestli je vidět ta prezentace, kterou promítám a proto už nevidím, co vidíte vy. Ano. Děkuju. Podíváme se teda na to, v jaké fázi jsou nápady na to, jak tu situaci řešit a co to od koho z nás očekává. Už těch grafů, který ukazoval Profa a po něm Lišák, je vidět, že ta situace se vyvíjí velice rychle a 453 čekatelů, kteří se v loňském roce nedostali na kurz, znamená, že bychom potřebovali jenom k tomu, abychom vyřešili ten loňský rok, asi 22 nových kurzů. To číslo je veliký, to číslo je vlastně závratný, znamená to, že my musíme rychle reagovat. Co je podstatný? Tuhle situaci nevyřeší Ústředí Junáka, protože nedisponuje žádnýma lektorama, vzdělavatelama,
kteří by byli někde schovaní pro případ takové nouze. Je to tak, že vzdělávání dlouhodobě v Junáku stojí na lidech v terénu, na dobrovolnících, kteří vidí smysl v té práci, a je potřeba, aby jsme se jako organizace k tomu postavili jako k problému, který trápí celou organizaci, aby jsme hledali to řešení na všech úrovních, aby si krajské rady, okresní rady, ale možná i rady středisek začaly klást otázku, kde můžou přispět, co k tomu můžou udělat. Některé možnosti nastíníme dneska večer, ale podrobněji se tomu věnuje ten dokument, který zveřejníme zítra. Tak, co je klíčový? Náš vzdělávací systém je velice komplexní a provázaný, a proto řešení nestačí ovlivnit jednu věc a udělat jedno opatření, naplánovat jeden projekt. My na to musíme jít z více stran, proto některé ty řešení budou jakoby navyšovat kapacitu ve velkým, ale krátkodobě. Jinýma řešeníma zase budeme cílit na dlouhodobou udržitelnost, ale jsme si vědomi toho, že jejich nárůst bude pozvolný. Je to tak, že v tuto chvíli určitě nemáme všechny nápady a nevíme, co všechno by bylo ještě potřeba udělat, co všechno by mohlo pomoct. A tak vítáme vaše příspěvky, příspěvky všech i těch, kdo se nedívají dneska. Budeme je sbírat v tom dokumentu, o kterým tady opakovaně mluvíme, od zítřka dostupným na křižovatce. Tak, teď některé konkrétní příklady. Jak jsem říkal, máme velkokapacitní akce, které by nám měly pomoct překlenout to období, než se nám podaří navýšit počet kurzů a počet vzdělavatelů. Čekatelská akademie je tím asi nejlepším příkladem těchto plánů. Představujeme si to tak, že Čekatelská akademie pojme naraz 100 účastníků, 100 uchazečů o čekatelskou zkoušku, než by jejich vzdělávání probíhalo vždycky v té velké skupině 100 lidí, ale budou naraz na jednom místě a budou se tam dělit do různě velkých skupin na různý druhy programů. Myslíme si, že to je logisticky zvládnutelný, předběžně počítáme s provedením na Mlýně a v nějakých ideálních představách ta Čekatelská akademie probíhá dvakrát ročně, na jaře a na podzim, vždy pro jinou skupinu účastníků. Je to tak, že v tuto chvíli máme pro podzim 21, to je znamená letošního roku, předběžně domluvený pořádání a čekáme na to, jestli nás koronavirová situace pustí do té realizace nebo ne. Zároveň už se bavíme s někým dalším, kdo by vedl tým na jaro 22, ale uvidíme, co ten koronavirus. Podpora nových kurzů, to je ta dlouhodobější věc, o kterou, myslím, má smysl usilovat a s kterou je potřeba začít co nejdřív. Dostupnost instruktorské kvalifikace a odborné činovnické kvalifikace, to už jsem předtím trošku naznačil, že hledáme nový formát pro instruktory. Snažíme se teď výrazně pohnout s tím OČK a do budoucna předpokládáme, že nás dožene i tady ta demografická vlna, takže bude snazší získávat instruktory. Mírně snazší. Tak, zároveň novým kurzům nabízíme nějakou metodickou podporu, nějakou finanční a materiální podporu. Je to tak, že když vzniká nový kurz, může narážet na to, že doposud nemá nějaký vybavení potřebný. V tom dokumentu, který zítra zpřístupníme, si o tomhle můžete přečíst víc. Je to tak, že kurzům, které nově vznikají, teď nabízíme vyšší dotaci než kurzům zavedeným o něco a zároveň jim chceme umožnit přístup k materiálu, který by se dal zapůjčit z centrálního skladu pro velké akce, kde jsou k dispozici stany, stoly, různý materiál, který by se mohl začínajícím kurzům hodit. Tak. O té instruktorce už jsem mluvil, o tom OČKáčku vlastně taky, tam se zdá, že se nám teď daří výrazně ho posouvat díky semináři, který plánujeme na únor. To, co je nová informace, chtěli bychom, aby u čekatelské zkoušky bylo OČK vzájemně zastupitelný, aby to nebylo tak, že ta komise musí mít povinně stanovený nějaký konkrétní OČK, ale aby si mohla vybírat ze skupin, tak aby to pro ní bylo dostupný a řešitelný. V tuto chvíli to ustanovení řádu trošku zvláštně požaduje
aby komise měla nižší OČK, správa, hospodaření a organizace a zdravovědy. Myslíme, že tohle se má změnit, že vlastně my potřebujeme, aby u čekatelek byl třeba metodik, aby tam byl možná někdo, kdo rozumí psychologii a tak. Takže připravujeme novelu řádu, která umožní tady alternaci drobněji. A další taková cesta, jak ještě ulevit téhleté úrovni, je ta, že se bavíme s garanty odborných činovnických kvalifikací za obory právo, hospodaření a organizace o tom, že bychom natočili velmi kvalitní a promyšlená vzdělává možná test, možná doporučení, pravděpodobně kontakt na někoho, kdo na ústředí bude schopen zodpovídat případný dotazy tomu kurzu, a chtěli bychom tenhle komplex používat jako určitou náhradu za živýho lektora na kurzu s tím, že bychom ušetřili čas, nároky na lektory a odzkoušeli tenhle ten formát jako určitý posun v tom vzdělávání. Tak, potřebujeme, aby vznikaly nové kurzy a je jasný, že to nejde hned, tak já bych chtěl vyzvat všechny, kdo budou zvažovat to, že budou zakládat nový kurz, aby se bavili se mnou jako se zpravodajem pro vzdělávání, s odborem pro vzdělávání o tom, jak jim můžeme pomoct, aby to nebylo tak, že ten kurz nevznikne kvůli nějakým formálním překážkám. Myslím, že jsme v situaci, která potřebuje výjimečné rozhodování, tak se bavme o výjimkách. Je to tak, že vždycky budeme chtít, aby ten kurz, pokud nedostává některému požadavku řádu, tak aby jsme vedli rozhovor o tom, jakou alternativou to ošetří. Ta kvalita je pro nás důležitá, ale dovedeme si představit, že každý kurz vlastně dokáže zajistit nějakou cestou, i jinou cestou, než kterou stanovuje přísně ten řád, to, aby tam ta kvalita byla. Tak, další opatření. Pouštíme se do revize čekatelské zkoušky. Vlastně setkáváme se s tím, že v organizaci je čekatelská zkouška vnímaná tak, že je doporučovaná třeba i někomu, komu je 23, 24 roků, jako nějaký vstup do toho vzdělávání, jako nějaký základ, na který může stavět, tak my teď chceme výrazně posunout tu komunikaci kolem čekatelské zkoušky a říkat, je to kvalifikace pro dospívající skauty a skautky, velmi žádaná a velmi doporučená, aby oni tímhletím prošli, ale pokud je někomu 21 a víc a je to skaut, to znamená není dospělým nováčkem, má smysl, aby rovnou šel na vůdcovskou zkoušku, aby skládal vůdcovskou zkoušku a k ní malý doplněk z té čekatelky rovnou, ne aby předtím zatěžoval sebe a tak trochu ten vzdělávací systém ještě tou čekatelskou zkouškou zvlášť. Ta čekatelská zkouška pro starší dává smysl opravdu tam, kde máme dospělí nováčky a chceme jim představit skauting ještě jinak než na středisku, chceme pro ně nějaký úvod do skautingu, tak tam ano, ale jinak pojďme všichni komunikovat o té čekatelce to, že je tou žádoucí vhodnou kvalifikací pro někoho, komu je tak 16 roků, ne pro někoho, komu je 23. Zároveň tvoříme, a tady tohle je v pokročilé fázi, online čekatelský kurz. Je to kurz, který nebude jenom e-learning, typu, že člověk si sám prostuduje, sám vyplní test a sám zjistí, jak je na tom, ale bude to kurz, který bude využívat dálkovou komunikaci tak, jak nás to vlastně nutí a učí teďka koronavirus dělat. Předpokládáme, že nebude úplně pro ty nejmladší, pro ty 15-letý, ale spíš od 17 let a v tuto chvíli by měl sloužit hlavně jako náhrada pro ty, kdo se nedostali na ten prezenční kurz, tak aby nám neodcházeli, tak aby jsme jim uměli nabídnout aspoň něco, tak ten první záměr je takový, budeme to pilotovat. Předpokládáme, že tohle by se mohlo spouštět někdy v březnu letošního roku. Tak. Důležitou roli v tom řešení samozřejmě budou sehrávat vzdělávací týmy, ty, které už existují. Důležitý je, aby pokračovali v pořádání kurzů a aby zvažovali, co dál můžou a nemůžou posunout. Jestli náhodou nemůžou navýšit kapacitu kurzů a k tomu je nutno dodat, že některé kurzy to už udělali v nedávné minulosti, že se pokusili navýšit a přijímají víc účastníků, než to dělali předtím. Já bych chtěl požádat kurzy, aby zvážili, jestli když dělají ročník jednou za dva roky, jestli by občas nemohli udělat
i ročník mezi. A zase, už teď se objevují kurzy, které se takhle posouvají, kurzy, které když jsou víkendový, tak jsou ochotní zopakovat ten svůj kurz v jednom kalendářním roce dvakrát, což jsou vlastně dobré zprávy, ale je to tak, že pořád to nestačí. Proto potřebujeme další řešení a další kroky. Je mi jasný, že vzdělavatelé jsou na kurzech tam, kde je jim dobře, kde se cítí skautsky doma, kde to mají rádi, kde si rozumí, ale tam, kde jsou početní týmy, myslím, že teď je čas zvážit, jestli by nepomohlo organizaci to, kdyby se třeba početní tým rozdělil, kdyby zvládl ve dvou menších týmech uspořádat dva kurzy, kdyby se na to třeba připravil tak, že přijme elévy do svého týmu ve větším počtu než obvykle, nachystal je, udělal s nima první zkušenost a pak by se rozdělili do dvou týmů, který by vlastně zvládli obsloužit dvakrát tolik účastníků. Tam, kde kurzy naráží a chybí jim členové týmu, pojďme to sdílet, pojďme si o to říct. Na stránce jobs.scout.cz jsme založili zvlášť inzertní sekci pro vzdělávání, kde je možný, aby kurzy psali, pokud zhání někoho, aby si řekli o to, jakého lektora, jakého odborníka potřebují. Zároveň je to prostor k tomu, aby vzdělavatelé, kteří třeba nemají trvalý angažmá na nějakým kurzu, mají volné kapacity nebo působili ve vzdělávání v minulosti a teď už ne, tak aby tam nabídli svoje kapacity buď přes jobs.scout.cz anebo přes e-mail vzdělávání.scout.cz. Budeme se snažit to zprostředkovat, jak jenom budeme umět. Tak. Dnešní vzdělavatelé nebudou stačit na řešení těch problémů. I když navýší svoje kapacity kurzů, i když se rozdělí v týmech, i když toho budou prostě dělat víc, na ta čísla, která jsme dneska viděli, to nebude stačit. Proto je potřeba, aby jsme se zapojili i v organizačních jednotkách. Já myslím, že je potřeba, aby krajské rady začaly si klást otázku, co mohou oni udělat na svoji úrovni, v tom regionu, kde působí. Je potřeba říct, že některé kraje jsou v tom velmi aktivní a tu otázku už začali řešit, ale pořád je to menšina krajů. Tady máme, myslím, trochu rezervu. Je to tak, že pro rozjetí nového kurzu často je potřeba nějaký prvotní impuls. Myslím, že to můžou udělat kraje, okresy i větší střediska. Klást si tu otázku, na koho se můžou obrátit. Krajské rady vidí do kvalifikací činovníků registrovaných v tom daném regionu a můžou to nějakým způsobem iniciovat, můžou vtáhnout do toho týmu i ty, kdo dosud nemají vzdělavatelské kvalifikace, tak jak jsem říkal, bavme se o výjimkách, kterýma to půjde podpořit. Máme-li šikovní lidi, kteří by byli ochotní to s náma dělat, pojďme hledat cesty, jak to půjde. Zároveň tady chci poprosit, aby se pořadatelé těch jakoby regionálních kurzů neuzavírali v těch regionech, aby si jednak neřekli, u nás není nedostatek vzdělávání, nemusíme dělat nic dalšího. A když už něco uděláme, tak to uděláme především pro lidi z našeho regionu. Prosím, pojďme se všichni otevřít tomu, že pomáháme Junáku jako organizaci, že máme společný problém, který společně řešíme. To je první pohled. A druhý pohled, to, že na naše kurzy můžou přijet účastníci z jiných regionů, je ve skutečnosti obohacení pro všechny i pro ty naše účastníky z našeho regionu, protože to znamená výměnu jiných zkušeností, setkání s jinýma osobnostma, vykročení z místních stereotypů, navázání nových přátelství a možných spoluprací. Ty benefity jsou prostě velký a nemáme je opomíjet s tím, že bychom dělali kurzy jenom pro svoje lidi. Tak. Někdo se tam ptal, co můžu udělat jako vedoucí oddílu nebo vedoucí střediska. Tady je pár námětů. Je potřeba, tak jak jsem říkal, komunikovat tu čekatelskou zkoušku jako kvalifikaci pro naše dospívající členky a členy. Je potřeba vědět, že čekatelská zkouška nemusí být tím prvotním vstupem do skautského vzdělávání, že tady máme taky nabídku nekvalifikačních kurzů a velmi dobrých, který můžou sehrát velmi dobrou motivační nebo inspirační úlohu v životě mladých lidí a v jejich vztahu ke skautingu. Pojďme je využívat taky, nezačínejme tou čekatelkou vždycky, obzvlášť když se tam nedá dostat, ale hledejme i v těchto vodách. A potom vězme, že vlastně v době, kdy vznikají nové oddíly a my voláme po nových vedoucích, tak už dneska máme možnost ve výjimečných případech
nechat někoho výst skautský oddíl bez té kvalifikace. Tu možnost výjimky středisko má, případně potom postupuje vyšším organizačním jednotkám. Je to tak, že tu výjimku máme dobře zvážit a tam, kde dává smysl, tak ji máme udělit. To, že nemá někdo kvalifikaci, by nutně nemělo být zásadní překážkou k tomu, aby mohl scoutingu pomoct, ale je to tak, že bychom chtěli doporučovat to dodělání kvalifikace co nejdřív a tam, kde to není možné z kapacitních důvodů, tak hledat alternativy v podobě účasti na akcích typu Elixír nebo poradní skála nebo v nějakých výměnách zkušeností na okrese. Jako středisko si můžete objednat takzvaný kurz na klíč nebo vzdělávání na klíč, kde máme celou databázi zajímavých programů, s kterými k vám může přijet lektor a přinést něco těm lidem, kteří se nemůžou dostat na ten vůdcovský kurz, tak aspoň nějakou alternativu, aspoň nějakou pomoc. Zase blíž to bude popsaný v tom dokumentu, který zveřejníme zítra. Tak a ještě jedna důležitá výzva. Jestli jste velký středisko, personálně silný, pojďte nám pomoct a zapojte se do toho hledání nových kurzů. Buď to sami sestavte kurz, nebo se poptejte po okrese, po střediscích, ke kterým máte blízko a zkuste nabídnout nějakou spolupráci, nějaké vaše kapacity, vaše zkušený činovníky k tomu, aby se někde podařilo sestavit nový tým, který nám pomůže s tím kurzem. Tak, vlastně tohle můžou dělat i jednotlivci. Zapojit se do sběru námětů, psaním do dokumentu, ale taky tím, že nabídnou svoje nějaký angažma. Pokud nemají prostor, pokud jsou vytížení u oddílů, je potřeba věnovat se i oddílům, to samozřejmě nechci, aby vyznívalo tak, že toho mají nechat, ale pak se bavme se svými přáteli a kolegy a bavme se o tom, jestli třeba někdo nepředal v našem okolí oddíl a nemohl by se tím pádem porozhlídnout po tom, co dál ve skautingu a jestli by právě to vzdělávání nebylo pro něho zajímavou příležitostí. Mluvil jsem o jobscout.cz, určitě využívejte taky e-mailovou adresu vzdělávání.scout.cz, která vede do kanceláře ústředí a taky k odboru pro vzdělávání. Tak, je to tak, že skautské vzdělávání pro tu organizaci je něčím zásadním, který nám pomáhá udržovat kulturu, pěstovat kvalitu a my nechceme v tuto chvíli rezignovat na to, že bychom z něj vypustili to, že se společně setkáváme. Chceme se vidět s druhýma lidma, chceme jít kus cesty společně. Tohle to má zůstat tou důležitou částí našeho vzdělávání. Není to jenom formální uznání, formální vyzkoušení. Je to vzájemná inspirace, je to sdílení. Máme hledat formy, které nám umožní být efektivnější. Máme hledat to, co budeme umět udělat na dálku skrze ICT technologie, ale nemá se ztratit to, že se setkáváme. To je, myslím, důležitý a nosný. Je to tak, že ta výzva je před náma a je velká a bude trvat pravděpodobně několik let, než ji zvládneme. Já věřím tomu, že ji můžeme zvládnout, když začneme hned a když do toho půjdeme společně. Tak prosím, zvažte všechny ty výzvy a pojďte si v tom najít svůj kousek, kterým byste mohli přispět a pojďme dál hledat, co by to ještě chtělo, co by to potřebovalo. V dokumentu, v diskuzích a jakmile to bude možné, tak se pojďme potkávat nejlépe na kurzech a potom na podzim na ústřední lesní škole se vzdělavatelema. Tak, já jsem neviděl, jestli nám přibývaly nějaký zajímavý dotazy, zeptám se Lišáka nebo Profi, jestli by byli schopni teďka něco z toho vybrat a chviličku nás provázet těma dotazama. Přibývaly, já bych začal už klidně jedním dotazem, který už byl vlastně předtím, než jsi začal mluvit od Dominika Janíka. Nazdar, proč se zpřísnily požadavky na komisi čekatelské zkoušky, například v roce 2003 zkoušející u čekatelské zkoušky měli například jen vůdcovky. Čekatelské zkoušky se pořádaly každoročně a vzdělávání fungovalo. Tak to asi zkusím zodpovědět já.
Je to tak, že čekatelské zkoušky se pořád pořádají každoročně, jo? Ale vlastně není dost těch komisí a těch kurzů. Proč se zpřísnily požadavky? Je to tak, že je to vždycky balancování mezi kvalitou a dostupností, to, o co tady hrajeme, a ta kvalita nás zajímá a v roce 2013 jistě zajímala zvlášť. Ten systém je nastavený tak, že říkáme, když chce někdo ověřovat u zkoušek, tak by měl vlastně nejenom znát ten obor, ale měl by taky umět ten obor pokud možno učit a pokud možno ověřit. Není to vždycky samozřejmost, my se setkáváme s tím, že ne každý, kdo vlastně by chtěl tohle to dělat, to umí dělat dobře a může to dělat dobře. Jo, na tomhle tom je postavená ta kvalifikace OČK, která vlastně by měla zaručovat, že ten lektor umí, rozumí oboru, ale rozumí i tomu učení a tomu ověřování. V tuto chvíli ten řád, tak jak popisuje požadavky na komisi zkušebních čekatelských zkoušek, tak v sobě skrývá chybu. Jo? My jsme před časem přišli na to, že v minulosti některou z novel tam vznikla zajímavá věc, já jsem o tom dneska už tady mluvil, ten řád dneska říká, že musíte mít v čekatelské komisi OČK nižší za právo, hospodaření, organizaci a zdravovědu, a říká to takovým způsobem, jako že už tam žádný další OČK mít nemusíte. To je trochu zvláštní. Jo? Já vlastně si nemyslím, že, a teď aniž bych chtěl snižovat význam kterýhokoliv z těchto oborů, tak si nemyslím, že čekatel má být především hospodářsky vzdělaný, jo? Nebo třeba organizačně vzdělaný. Já si vlastně myslím, že má rozumět myšlenkovým základům scoutingu a metodice, a tyhle ty věci, které jsem jmenoval, jsou často spíš servisní a podpůrný než ty nejdůležitější a nosný. Ale ten řád dneska říká tohleto. My bychom to rádi opravili. My bychom rádi v ideálním případě, kdyby kurzů bylo dost a vzdělavatelů taky, tak bychom nejradši to viděli v té podobě, že řekneme, všechny OČK mají smysl. Jo? Ať ta komise má pokud možno všechny, aby tomu každý dobře rozuměl. Myslíme si, že to teďka říct nemůžeme, že to by ty kurzy potopilo. Proto tu změnu, kterou chystáme, budeme říkat, ať má ten kurz jedno, aspoň jedno ze skupiny, a teď ta skupina obsahuje třeba dohromady právě to hospodaření, organizaci a právo, tak jedno z nich, ať tam je na tom kurzu. A současně já jako zpravodaj, který může dát výjimku z těch požadavků řádu, počítám s tím, že se budeme s kurzama, ať už s těma zaběhnutýma nebo s těma novýma, bavit o tom, že prostě v některé téhle té věci je to pro ně zatím nedostupný, nedostižitelný, ale že by stálo za to ten kurz dělat i tak, tak pak se budeme bavit o tom, jakou cestou to umíme nahradit. Jo? Jestli tam vymyslíme nějakou supervizi, nějaký hostování, nebo třeba to video, který plánujeme natočit. Těch variant bude asi víc. Nedají se říct předem paušálně pro všechny, protože každý kurz dokáže nějakým jiným způsobem ošetřit to, aby, i když nemá zrovna odborného lektora, tak aby ten kurz pořád byl dobrý. Takže bavme se o tom, jo, se všema, kdo by do toho chtěl jít. Já tady průběžně sleduju přibývající komentáře, jejich hodně, moc za ně děkujeme. Nevím, jestli stihneme zodpovědět všechny otázky, zároveň pokud je nestihneme zodpovědět, tak to neznamená, že skončí propadliští dějin. Já myslím, že si je všechny potom přečteme pořádně, a i některé z nich já už tady rovnou vnímám spíš jako podněty k zamyšlení, a ty možná i právě přeskočíme a budeme se jimi potom zabývat dál, i za ně děkujeme. Myslím si, že většina z nich míří na Mukokyho jako na zpravodaje, takže já se, pokud on si tam už nevybral něco, na co se mu chce odpovídat, tak já zkusím vybírat nějaké, které mi připadají takové správně záludné. A jeden z nich je Tomáše Žáka v 849. Jaký je hlavní cíl nastavovaného systému vzdělávání? Bude to kvalita nebo kvantita ve vzdělávání? To je lehce kritický přídech. Jo. Hele, já myslím, že to platí nejenom pro nás, to platí vždycky pro všechnu výchovu a všechno vzdělávání. Je to tak, že to je balancování někde mezi, že v momentě, kdybychom se přiklonili jenom na jednu
stranu té polarity, tak by to byl extrém, který by byl asi špatně. A tady hrajeme o to, aby jsme byli někde mezi. Ono se to špatně vyhmatává, nejde to úplně přesně změřit, nejde to úplně přesně naplánovat. A my chceme určitě posílit množství kurzů, posílit kvantitu a nechceme ztratit tu kvalitu, aspoň ne zásadním způsobem. Takže kladem si otázky typu, co v čekatelské zkoušce například, protože tam je to nejmarkantnější ten převis teďka, co v čekatelské zkoušce opravdu musíme zkoušet a má to být součástí nutně ověřovaných nějakých požadavků a co můžeme jenom učit. Co vlastně můžeme nechat tak trošku na té praxi. Dnešní čekatelská zkouška říká, že ten uchazeč má umět vyhledávat v databázi skautských základen například. To je fajn, když to umí, podle mě není potřeba ho z toho zkoušet. Já vlastně myslím, že skautský život ho vyzkouší sám, že my mu to máme říct, ale nemáme zatěžovat ho a sebe tím, že zrovna tohle vyzkoušíme. To říkám jenom jako ilustraci. Myslím, že teď se bude scházet tým nad tou čekatelskou zkouškou, který si má klást tuhle tu otázku. Jestli neumíme někde ušetřit vlastně čas a dostupnost, náročnost na lektory, náročnost na ten kurz. A mně by se teda velmi líbilo, kdyby jsme tam uměli vytvořit prostor pro to, aby jsme s těma čekatelema se bavili o jejich osobních motivech, o tom, co, jak se protíná jejich skautská perspektiva, jejich životní cesta, jestli to půjde kus spolu, aby jsme vedli trochu osobní rozhovor. Myslím, že tohle to je vlastně velmi cenný na tom našem vzdělávání a potvrzují to kurzy. Je to tak, že účastníci chodí na kurzy proto, aby získali dekret, oficiální potvrzení, ale odchází s tím, že si odnesli něco vlastně hlubšího. To není nic ojedinělého na našich kurzech. Je to paradox, protože oni by tam bez toho dekretu nechtěli jít. Jo? Tak tohle to je něco, s čím pracujeme, co nechceme ztratit, tu kvalitu. Já možná jenom ještě lehce doplním za řadového člena ovčinu. Já myslím, ze všech těch našich rozhovorů je celkem jasné, že my jsme hodně opatrní v tom, aby se ta kvalita zachovávala. Zároveň pokud prostě ten vývoj bude takový, jak to vypadá z těch prezentovaných dat, to znamená, že bude potřeba v zásadě zdvojnásobit ty vzdělávací kapacity, tak je z toho jasné, že budeme muset být odvážní. Ale jenom potvrzuji to, co říkal Mukoki, že ten ohled na kvalitu je pro nás zásadní. To je další dotaz. Tonda Benz 842. Máte analýzu, o co je v organizaci zájem? Například zmíněná večerní vůdcovská škola, třeba víkendový formát instruktorek pro pracující nebo jiná specifika. Sonda zpětná vazba diskuze na vzdělávacích akcích. Tak já s dovolením zareaguju. Ano, já myslím, že zájem ze strany uchazečů o ty kvalifikace je o ty kratší formáty. Jo? Je to tak, že čím časově dostupnější, tím větší zájem by tam byl. V tuto chvíli ale to není tak, že by některý ze standardních kurzů prostě dojížděl na nezájem. Je to tak, že každý kurz, který dneska vypíše, nebo téměř každý kurz, který dneska vypíše termíny, tak je záhy naplněný, přeplněný a má takový převis uchazečů, že by mohl otevřít rovnou druhý ročník paralelně. Časová dostupnost hraje roli. Ne vždycky se do toho chce vzdělávatelům a vzdělávacím týmům, ale zkouší se a objevují se takové projekty typu večerní čekatelské vzdělávání. Někdy je to trošku otázka, jestli vlastně, když se bavíme o čekatelích, jestli vlastně těch 17 roků a ten formát večerního vzdělávání po přednáškách je to pravý, ale v zásadě nijak nebráníme tomu, aby tyhle věci vznikaly a občas se odehrávají. A ještě teda k tomu víkendovému formátu instruktorek, ano, o to si myslíme, že by byl zájem. Je to tak, že když se o tomhle bavíme, tak někdo říká, že pravděpodobně v té organizaci je nějaký přirozený procento lidí, pro který to vzdělávání má význam, že chtějí být těma vzdělavatelema. A ti, kteří z nich jsou schopní projít instruktorskou školu dnešního formátu, asi procházejí, protože, to jsem říkal předtím, ty instruktorky nám dneska nepřetíkají. Zároveň si myslíme, že na kurzech působí celá řada vlastně lektorů, vzdělavatelů,
kteří chtějí v tom vzdělávání být, ale ten dnešní formát instruktorek, který jsou časově poměrně náročný, jim vlastně nevyhovuje a proto tam nejedou. Takže oni na tom kurzu zůstávají mnoho let jako elev a nedodělají si tu instruktorskou kvalifikaci, protože nevyšetří další týden v létě nebo 3-5denní setkání během roku. Tohle to měníme, jo? Tohle chceme teďka tomu připravit nějakou alternativu, která by byla přesně pro tyhle ty lidi. Už někde působí, tak pojďme jim tu kvalifikaci umožnit, tak ať oni pak můžou vést sami ten kurz někde nějaký nový. Jeden podnět od Agi 848. Nešlo by v rámci IK splnit i podmínky vybrané OČK? Šlo, mám za to, že šlo. A už se o tom bavíme s instruktorskýma školama, takže když to bude v jejich možnostech, v rámci jejich formátu, tak by rovnou měli možnost udělovat OČK. Stejnou nabídku ode mě dostávají teďka lesní školy. Ty, kterým jsem to ještě neřekl, tak se to k ním dostane. Je to tak, že když teďka mám projekt ke schválení nějaké lesní školy a ona třeba chce udělovat OČK, nebo i když by nechtěla, budeme se snažit tohle to posílit tak, aby měli tu možnost, ne povinnost, jo? Můžou to řešit. Dokonce tak, že to OČK vlastně rozlišuje tři části, odbornou, didaktickou a lektorskou. Ta lektorská, doposavat některé lesní školy, třeba lesní škola Protos, uděluje OČK myšlenkové základy scoutingu, ale posuzují právě tu odbornou a tu didaktickou část, ne tu lektorskou. Tak my se teď začínáme bavit o tom, jestli by vlastně nechtěli a nebyli schopni pokryt i tu lektorskou část, aby zase to bylo dostupnější pro ty jejich účastníky, aby se tím šetřila kapacita na lektorském kurzu, o který je velký zájem. Matyáš Rastislav 849. Na kdy se připravuje revize řádu? Zejména jde o OČK pro čekatelské zkoušky na léto 2022 či dříve později? Ten řád se reviduje průběžně. Není to tak, že bychom dělali generální obrovskou revizi, ale průběžně se do něho sahá. V tuto chvíli je připravena nějaká novela řádu, kterou dostane náčelnictvo ke schválení na konci února. Řád je velká věc, významná, to znamená, že náčelnictvo ho projednává v několika čteních, v několika kolech. My se tu proceduru budeme snažit udělat tak, aby to znamenalo dvě zasedání náčelnictva, tak předpokládám, že někde v dubnu by mohl být jasný výsledek. A tahle ta novela by měla pokrývat i nějaký, právě i ty OČK pro čekatelskou zkoušku. Eliška Pampelička 846. Kolik je celkem lidí z IK a kolik jich je reálně aktivních? Jak pracovat s tímto? Perak tam někde psal, že jich je 881 aktuálně registrovaných, ale druhá část, kolik jich je reálně aktivních a jak pracovat s tím, kolik jich zůstává, tak ta tím zodpovězená není. Tak já ji ani zodpovědět neumím. Jo? Vlastně nevím, kolik je jich reálně aktivních. Možná, že bychom se mohli dívat na to, jaký je zastoupení v týmech kurzů, ale tohle nebylo součástí té analýzy, kterou jste dělali vy a ani jsme potom zatím jinak nepátrali. Pokud by to mělo něčemu pomoct, tak se na to asi umíme podívat. Ale zatím tu odpověď neumím dát. Ještě jeden dotaz od Tondy Bence 852. Online čekatelský kurz, není to již zbytečné? Frekventanti přijdou o to gro, o motivaci a jde pak jen o získání papíru. Takže vlastně odbavíme tímto způsobem řadu čekatelů a pak zatížíme ještě víc vůdcovky. No, my si myslíme, že ne. Ten kurz, který se připravuje, přestože bude online, tak má stavět na osobní komunikaci. To znamená, že si ti účastníci toho kurzu budou s někým povídat možná podobně, jak si teďka povídáme my, a doufám, že to bude ještě osobnější, protože se budou znát, protože se potkají několikrát,
protože budou řešit jejich osobní projekty a problémy. Vlastně myslím, že to je lepší, než říct, tak ať nejdou na kurz. Jo? Že, a je to něco, v čem usilujeme o to, aby tam seděli tváří v tvář, i když to bude přes monitor. Není to ten typ online vzdělávání, kde by si sami zhlídli video, až budou chtít, kde by si sami přečetli texty, až budou chtít, a kde by jenom odeslali nějaký vyplněný projekty nebo dotazníky nebo nic takového. I když to bude na dálku, budou si s nima povídat skutečně živí lidi a budou se bavit o problémech, který řeší. Není to ideál, jo? Ale je to, myslím, lepší, než čekat a nevědět, co jim nabídnout. Matyáš Škvor, 858. Existují data o dostupnosti, přeplněnosti kurzů střediskového minima? Data určitě existují, ale my jsme je nevytahovali. V rámci té analýzy je to tak, že pro středisková minima jsme dělali nějakou analýzu někdy jindy a počítali jsme, jestli máme pokrytí, který zhruba odpovídá počtu činovníků, kteří vykonávají funkci, která potřebuje tuto kvalifikaci. A je to tak, že tam se plus minus velmi blížíme nebo pohybujeme se na té úrovni, kterou potřebujeme. Samozřejmě teďka nás zase blokuje ten koronavirus, který řadu kurzů zastavil, některý z kurzů střediskového minima přešli do online formátu, některý částečně, některý úplně. Hledáme tu cestu, jak i tudy jít, ale vnímám to tak, že tady nemáme ten kapacitní problém a že ty kurzy zvládají obsloužit ty, kdo tu kvalifikaci potřebují a chtějí. Zároveň to vnímáme asi jako podnět toho, kam se dá analýza vzdělávacích kapacit rozšiřovat. Děkujeme, takových je tam víc. Myslím, že i ta další otázka od Jakuba Hlobrátka. Je nějaký odhad, jak situaci zhorší dospělí nováčci, kteří nejsou v predikcích a které jinak hojně do organizace láká? Já jsem musel chvíli přemýšlet o tom, jak moc v těch predikcích vlastně jsou nebo nejsou, ale je pravda, že spíš nejsou. Rozhodně my tam ne. To je věc, která se předvídá teďka poměrně špatně, to, jakým způsobem, jaká bude dynamika v přijímání těch dospělých nováčků. Ono vlastně, kdyby se udržela ta dynamika, která je teďka, tak to povede k úplně absurdním počtům dospělých lidí v hnutí. Takže tam v rámci toho, té naší predikce nebo projekce přesněji, tak s nimi skutečně nepracujeme a je to, myslím, jako podstatný podnět pro nějaké rozšíření té analýzy. V těch současných číslech nejsou, respektive jsou tam zachyceny spíš konstantně. Tak, a teď tady jsou nějaké nové. Já to možná vezmu, je tady jeden dotaz od Vevy, Vladimíry Navrátilové, která se ptá, jaká je věková struktura těch, kteří kurzy poptávají, v které věkové kategorii je převis. Ta věková struktura vychází vlastně velmi podobně tomu, co ukazoval Lišák v prezentaci, to znamená největší záběr na čekatelské kurzy je někde mezi 15. a 19. rokem, největší záběr na vůdcovské kurzy mezi 18. a řekněme 22. 23. rokem. A kde je převis vlastně úplně všude? Jakože neexistuje žádná jako rozumně vysledovatelná pravidelnost v tom, kde by byl větší převis. To znamená, stejnou šanci na nepřijetí máte, ať už je to žena nebo muž, ať je to 20-letý nebo 25-letý člověk. Jediná závislost tam byla co do typu kurzu a roku přihlášení. Z těch dat, které jsme měli teda k dispozici. Tak předtím asi Zdeněk Karas 909. Není instruktorská kvalifikace dostatečným vzděláním pro to, abych alespoň u čekatelských zkoušek posoudil jako instruktor, na co mám a co mohu zkoušet?
byl historicky problém s tím, že někdo z IK zkoušel něco tak nekvalitně? To není špatná otázka, Roy se ptá dobře. Je to trošku jako filozofická nebo koncepční otázka? Ne, že by to neuměl posoudit, ale stává se nám v organizaci na různých místech, že občas narážíme na někoho, kdo vykonává nějakou funkci a vlastně je celkem zřejmý, že by ji vykonávat neměl, jo? Že se víc lidí s celkem rozumným úsudkem zhodne na tom, že ten člověk není úplně na svém místě. My se vlastně snažíme rozlišovat tu instruktorskou kvalifikaci od toho OČK v tom smyslu, že OČK je odborník na obor. Je to trochu jako učitel, který umí učit a má nějakou aprobaci, umí to vyzkoušet, umí to předat. Takhle je myšlený to OČK, že to je odborník na obor a proto má smysl, aby to byl on, kdo ten obor učí, zkouší, zabývá se těma kompetencema, který my k tomu oboru vztahujeme jako relevantní. Ale to IK vlastně neříká, že ten člověk je odborník na nějaký obor. To IK říká, že ten člověk umí sestavit celkovou podobu kurzu, celkovou dramaturgii, tak, aby pracoval se skupinovou dynamikou, tak, aby ošetřil nějakou psychickou bezpečnost těch účastníků, tak, aby uměl vytvořit nějakou gradaci, tak, aby vlastně uměl pohlídat práci toho týmu. To jsou trošku jiné kvality, než který vlastně čekáme u toho odborníka učitele, tak tady u toho instruktora ten dělá celkový aranžmá toho kurzu. Na základě tohohle rozdílu vlastně rozlišujeme i to, co očekávám od těch lidí a kde v tom kurzu a v těch zkouškách mají tu ideální roli. Ideální roli říkám, protože si dovedu představit, že ty kurzy, které budou mít problém s tím složit tu komisi, tak mají říct, máme ten problém, ale máme tady zkušeného instruktora, pojďme se o tom bavit, jestli by to on nemohl zkoušet. Tyhle věci se nedají vložit do toho řádu. Jo? Vlastně myslím, že tyhle ty věci máme řešit tak, že si to napíšem do projektu a že se o tom pobavíme, tak aby jsme si řekli, je to kvalitní, je to netradiční, ale nepochybujeme o tom, že to takhle může probíhat. Pak máme otázku od Matouše Bendy ohledně lesních kurzů. Není v této situaci vlastně nepatřičný luxus, aby jel někdo v 16 letech na čekatelský lesní kurz a v 19 na vůdcovský lesní kurz? Navrhuje potom ještě v dalším příspěvku, co třeba cesta nějakého nouzového apelu v následujících pár letech, aby dospívající činovník jel pouze na jeden lesní kurz. Rozumím tomu tedy tak, aby jel buď to na čekatelský nebo na vůdcovský. Rozumím, ale vlastně myslím, že nám přetíkají úplně všechny ty kurzy. Jo? Že to není tak, že by tím, že řekneme, jeďte míň na lesní a jeďte na víkendový, že by jsme tím vyřešili ten problém. My ho potřebujeme řešit na všech úrovních možných. Tak myslím, že to není úplně řešení těch kapacit. A zároveň zatím, a myslím, že to tak je dobře, že ten náš vzdělávací systém je postavený na vlastně svobodné volbě jak těch účastníků, co si chtějí vybrat, kdy si to chtějí vybrat, kam chtějí jet. Myslím, že to je velká deviza té věci, že jim to nějak neplánujeme a neomezujeme. Zároveň stojí taky na svobodné volbě těch vzdělavatelů, jakým chtějí být týmu, jaký formát chtějí dělat, jestli lesní, nebo víkendový, nebo večerní, nebo napůl internetový. Všechno to je vlastně možný, jde taky o to, aby to chtěl někdo dělat. A vlastně myslím, že teď jsme zrovna v situaci, kdy potřebujeme, aby někdo začal dělat i ty věci, které by se mu třeba normálně nechtěli. Jo? Že teď je potřeba zvážit to, co je ve hře. Teď junák potřebuje pomoct a potřebujeme si rozmyslet, jestli nemáme čas, chuť a kamarády, s kterými bychom dělali projekt, který by nás jinak možná tolik neoslovoval. Teď to bude dobře odvedená práce pro tu organizaci, která se jí vrátí. Já vlastně myslím, že jestli tohle zvládneme, tak to bude obrovská investice do budoucnosti té organizace, protože v tuto chvíli máme problém. Jo? Stovky lidí se hlásí na kurzy a my je neumíme uspokojit a možná ztratíme jejich motivaci. Když je dovedeme uspokojit, tak to bude perfektní, protože budeme mít stovky lidí, kteří stáli
o skautský vzdělávání a my jsme jim ho uměli dát, my jsme jim vlastně dopřáli tu možnost zkušenosti, formace, setkání a tak dál. To je výzva, kterou by bylo strašně škoda si nechat uklouznout. Teď je to krize, ale myslím, že to můžeme proměnit. Jo? Když se toho chytíme, ale všichni, tak to můžeme proměnit v něco, co se nám potom vrátí. Já, jak čtu ty dotazy, zdá se mi, že ty, které nebyly přímo zodpovězeny, tedy napřímo, takže ale víceméně byly zodpovězeny v odpovědi na nějaký jiný dotaz. Pokud máte, je možné, že jsme něco přehlédli, pokud máte pocit, že jste pokládali ještě podstatný dotaz, na který nebylo odpovězeno, tak ho prosím vložte do jednoho z těch vláken znovu, abychom si ho všimli. Já tady ještě vytáhnu jeden od ní a Petr Lizna 853. Máme nějaký přehled vzdělavatelů s konkrétními OČK? To jest, jaký podíl jednotlivých oborů OČK je v rámci organizace, pro která OČK je potřeba motivovat lidi, jestli jsou někde větší nedostatky než u jiných? Ano, máme ten přehled a ten přehled vám bude přístupný od zítřka. My v tom dokumentu, který zítra zveřejníme, do kterého můžete psát komentáře a nápady, tak je tam tabulka, která obsahuje přehled OČK v celku a taky po jednotlivých letech, teďka v poslední době, kdy se podařilo kolik OČK udělit. K tomu je potřeba říct, že výrazným momentem, který tam vnímáme, je teďka ten únorový seminář, to jsme doteďka neměli. Některý z těch oborů OČK, ti garanti, kteří to posuzují, nepracovali úplně pružně a ten seminář mimo jiné posloužil jako nějaká aktivizace těchto garantů a teď jsou všechny ty obory v mnohem pokročilejší fázi té práce. Myslím si, že se vlastně ještě víc zprůchodní to udělování těchto kvalifikací, ale zároveň je potřeba říct, že tu kvalifikaci prostě jako nemůže dostat každý, kdo by ji chtěl, může ji dostat každý, kdo je dobrý. A ten, kdo je dobrý, ji má dostat rychle a snadno a toho nemáme příliš zatěžovat. Nemáme ho nutit tvořit něco fiktivního, máme využít to, že on buď je na nějakým kurzu, nebo se na nějaký kurz chystá. Každý, kdo se bude chystat na tu roli na tom kurzu, tak si jistě potřebuje pro sebe udělat nějakou přípravu. Myslím, že to má být ta věc, kterou řeší v rámci toho ověřování OČK. A pokud někdo vlastně ty kvality nemá, tak se potom nesmí zlobit, že mu třeba ti garanti toho OČK doporučí, aby někde ještě nějakou praxi napřed získal, aby ještě něco dostudoval a tak. Ale myslím, že to je vlastně přesně to balancování mezi tou kvalitou a kvantitou. Přibyly nám tady tři dotazy. Nevím, jak moc jsme napevno omezeni časem. Koky, jestli ještě můžeme nějaký zodpovědět? Předpokládám, že můžeme. Navrhuji, aby jsme povídali nejdýl do 21.45 s tím, že pokud se na některé dotazy nedostane, nebo pokud někoho napadnou ještě potom, tak bylo by dobré je klidně přepsat do toho dokumentu, o kterém tady opakovaně mluvím, a budeme se je pokoušet tam vypořádat. Jo? Vlastně myslím, že ten dokument má na začátku nějakou informační část, tu je možný komentovat, nepřepisovat a pokračuje prostorem pro sdílení námětů, nápadů, komentářů, vyjasňování si těch věcí. Vlastně myslím, že dost pomůže to, když si ti zájemci zítra přečtou tu analýzu nebo aspoň prolistujou a když si přečtou tu první část toho dokumentu, pokud tam na něco nenajdou odpověď, nebo pokud jsme dneska něco odpověděli vlastně letmo, protože přece jenom je to diskuze, je to trošku improvizovaný, nemáme teďka úplně po ruce všechny podklady, do kterých by bylo možná dobrý se podívat nebo si to promyslet. Pišme to do toho dokumentu a pokračujeme v té diskuzi tam, když to nestihneme dneska do 21.45. Tak zodpovíme asi ty tři dotazy, které se tam doteď objevily. Marek Jidič 927. Mám pocit, že v současné době je členství v instruktorském týmu brané jako elitní záležitost. A třeba ti, kteří nejsou na kurzu, nikdo je neoslovil, nejedou na instruktorskou školu. Jak to můžeme změnit?
Možná, že já bych k tomu ještě přečetl ten další dotaz. Přemýšlím, že je to příbuzné. Leňa Friedlová, 928, ještě donedávna jsem znala jen základní kurzy jako RK, ČK a VK. Nikdy nám někdo pořádně nenabídl kurz jiný. Existuje nějaký motivační dopis nebo propagace i ostatních kurzů, aby to nenabízelo členům jenom vedení oddílu? Tady to teda není, mezi těmi dalšími asi nejsou myšleny jen instruktorské školy, ale i další, řekněme, nekvalifikační kurzy. Jo, jo. Já vlastně myslím, že odpověď má dvě části. Jo. První je ta, k čemu tady vybízíme vlastně dneska v průběhu toho večera. Pojďme se bavit o tom vzdělávání a bavme se o tom na všech organizačních úrovních, na střediscích, v oddílech, ale taky na těch okresních a krajských radách a na setkáních. Pojďme si říkat, co to chce a co pro to můžeme udělat, jaký ten systém je. Tak to je první věc. Jo. Má se rozhodně vzdělávání má být teďka jedno z prioritních témat celé organizace. Tohle si myslí výkonná rada, tohle si myslí náčelnictvo. Určitě oba dva tyhle ústřední orgány k tomu budou dál vydávat nějaký podněty a šířit tuhle tu diskuzi, ale je potřeba, aby si to vzalo za svý celý naše hnutí. Tak to je první věc. Druhá věc, my vlastně se snažíme za vzdělávání každý rok vydávat tištěný přehled kurzů plánovaných na budoucí rok. Je to tak, že vždycky na přelomu roku vydáváme takovou tištěnou příručku, brožurku, která obsahuje kurzy plánované na příští rok. Ne všechny, protože některý se rozhodnou až v průběhu roku, ale nějaký základní přehled to je. A tady v té brožurce vždycky na začátku se snažíme vysvětlovat něco kolem toho vzdělávání. Ať už vzdělávací systém jako celek a jeho strukturu, nebo nějaký nový formáty vzdělávacích akcí, který zavádíme. Když se začínalo se střediskovým minimem, tak se mu tam zvlášť věnovala pozornost. Když jsme rozbíhali VOR jako víkend oddílových rad pro pořádání v celé republice, tak jsme mu tam věnovali zvláštní pozornost. Někdy tam jsme vysvětlovali význam nekvalifikačního vzdělávání, tak aby nám vlastně neumíralo vedle toho převisu na těch čekatelských a vůdcovských kurzech. Tahle ta příručka bývá vydávaná jako příloha časopisu Scouting, to znamená, že by se měla dostat ke každému, komu chodí časopis a je možný ji někomu potom taky podsunout, jo, nebo nabídnout. Je možný si třeba vyžádat jich víc, mých občas máme víc, když já potom někde jsem osobně, tak se snažím to občas rozdávat pro ty informace, které tam jsou nadčasový. Třeba o tom systému toho vzdělávání mi přijde dobrý, aby tu příručku, aby tu brožurku mělo středisko třeba schovanou, aby měl vedoucí střediska nebo výchovný zpravodaj na středisku, aby v ní mohlo občas něco zpětně dohledat nebo to někomu ukázat a tak. Je to tak, že na letošní jsme ji nevydali, protože v době, kdyby jsme to dělali, byla tak velká nejistota o tom, co v letošním roce budeme moct a nebudeme moct vůbec dělat, že nám nedávalo smysl vyhlašovat nějaký vize kolem toho, jak budou probíhat kurzy a tisknout to na papír. My doufáme, že letošní rok se nám podaří ty kurzy rozběhnout, částečně online, částečně prezenčně, ale nemůžeme nikde tisknout termíny, kdy to bude, jak to přesně bude. Je to věc, kterou musíme všichni podstoupit a domluvit se operativně, sdělit si to operativně. Já doporučuji sledovat kurzy.scout.cz a když někdo potřebuje informace, které se mu nedostávají, tak pište na vzdělávání@scout.cz. Ještě je tady teda otázka, myslím si, že je na profu. Máme data, kolik nových kurzů čekatelských vůdcovských vzniklo minulý, předminulý rok. Poptáváme v současnosti ideálně vznik 20 a více nových kurzů, tak přemýšlím, kolik jich vzniká již teď bez výzvy, co nyní vyjde. Případně kolik kurzů ročně zaniká, již nepokračuje. Jestli jde o jednotky, nebo je to něco, co nás pálí. Díky za dotaz. Tady nemám úplně přesná čísla, protože my jsme to zkoumali primárně v pohledu přes lidi než přes kurzy. A ono i kontinuita kurzů se stejným názvem v různých letech je často neúplně přímá.
Nicméně dá se říct, že i s ohledem na ty kapacity, které rostou méně, tak to je spíš zapříčiněno mírným nárůstem kapacity existujících kurzů a těch kurzů zhruba stejně zaniká, jako vzniká. To znamená, jednak se nám tam střídají nějaké kurzy, které právě se nekonají každý rok, ale každý druhý rok, ale potom jako máme nějaké kurzy, které byly třeba dlouhodobě a zanikly, ale zároveň nám jako každý rok vzniknou nějaké kurzy, které si vytvářejí postupně svoji tradici. Takže tady to je jako neutrální efekt v tuhle chvíli. Takže jako víme, že v organizaci jsme schopni zakládat nové kurzy, protože se to děje, máme to know-how a ti lidi by asi byli schopni i to předat novým týmům vznikajícím, ale zároveň to není tak, že by to jako, jak tam potom se ptá stopař tři dotazy pod tím, není to tak, že bychom jako mohli počkat prostě, až se s tou vlnou svezeme a přirozeně nám naroste počet vzdělavatelů. V tomhle si myslím, že ten jako demografický trend bude nedostatečný. Já ještě navážu na profu s dovolením. To, co říká, tak to je, s tím souhlasím. Jenom chci říct, že vlastně pro nejbližší budoucnost my máme ohlášený vznik několika nových kurzů. Víme asi o 4, které se plánují a doposavať nebyly. Víme o tom, že pravděpodobně brněnský Fortis zdvojnásobí kapacitu, takže ten kurz opakuje 2x. Něco podobného bude dělat Střela nebo Trefa, jeden z těch kurzů, který probíhají v Domašově. Jsou všechno perfektní zprávy a pořád to číslo je velmi nízký. Je to tak, že těch 22 čekatelských kurzů by uspokojilo tu loňskou poptávku neuspokojenou, ale my musíme vědět, že ona nám letos pravděpodobně zase naroste a příští rok nám zase naroste. Jo? Takže vlastně je to tak, že nějaký kurzy vznikají a budou vznikat, ale my potřebujeme mnohem větší dynamiku, aby jsme naskočili na vykrývání toho trendu. To nám potrvá. Já vlastně si nemyslím, že to vyřešíme za rok, ale musíme začít hned. Nemůžeme čekat, co to ještě udělá, protože každý čekání znamená další ztrátu, další kumulaci toho problému do budoucna. Myslím, že ještě chvilku máme. Jsou tam dvě otázky, které jsou zodpověditelné, myslím, že rychle, tak je můžeme rychle přečíst. Tereza Opelková, otázka nekvalifikačního vzdělávání. Je stejná tendence převisy ve vzdělávacích nekvalifikačních kurzech? Osobně tuším, že nikoliv, ale nemám data. Možná, že profa na to taky odpoví. Já můžu osobně odpovědět, že tuším, že nikoliv, ale nemám data. Já úplně stejně. My jsme to neskoumali, protože právě neměli jsme žádný signály od jako zrovna těch nekvalifikačních kurzů je ještě jako řádově méně. To znamená, a tam nemáme signály o tom, že by to praskalo ve švech. Dokonce některé kurzy se vlastně v minulých letech konvertovaly z nekvalifikačních na kvalifikační ve snaze vyslyšet tuhle poptávku. To znamená, nemyslíme si, že by tohle byl nějaký jako velký problém. Respektive, že je to nerozlučně spojeno dohromady. Zároveň myslím, že je to tak, že ještě před pár několika málo lety měli nekvalifikační kurzy vůbec problém se naplnit, jo? Že byli tak na okraji toho vzdělávání. V tuto chvíli nám můžou pomoct. Já vlastně myslím, že to je velmi dobrá alternativa k tomu, jestli jedu na čekatelský kurz nebo nejedu nikam, tak to rozhodně radši než nikam bych jel na ten nekvalifikační kurz. Myslím, že po té stránce motivace a inspirace sehrávají výrazně, obrovskou roli sehrávají. Jo? To, co se tam odehrává bez toho, že by byli svázaní tou kvalifikací, je rozhodně velký vklad do, já si to říct, do života těch mladých lidí, kteří tím kurzem procházejí. A ještě poslední otázka, Tomáš Prus. Průša asi 933, budou častěji organizovány metodické a zkouškové akce pro uchazeče o OČK? V tuto chvíli je to tak, že rozhodně budou organizovány pravidelně. Chtěl bych, aby všichni vzdělavatelé věděli, že únor bude pravidelně termín, kdy bude vypisovaný seminář pro OČK a týmy s tím můžou nějak kalkulovat. Když ne jindy, tak v únoru by měla být příležitost dokončovat nebo výrazně posouvat kvalifikace vzdělavatelů toho OČK. Vedle toho
budeme chtít dál podporovat ty jiné možnosti. Ono totiž to očeká, jde získávat kombinací různých forem, tak, jak to popisuje směrnice, kde to jde, se snažíme uznávat nějakou praxi těch lidí, kde to nejde, tak teprve pak nastupuje nějaký pohovor s garanty nebo právě účast na tom semináři a tak. Ta paleta má zůstat pestrá a ty nabídky mají být přes celý rok. Zrovna tak jednotlivý obory můžou dělat svoje semináře dílčí a dělají to. Teď nedávno probíhal seminář k OČK vedení oddílu na dálku a má to dál pokračovat, ale to, co má být jasným záchytným bodem, je ten únor. Tam by měl být vždycky ten společný seminář k OČK tak, aby s tím mohli všichni vzdělavatelé počítat. Tak, já tady ještě vidím nějakou otázku ke zdravotním kurzům. Martin Holenda, ještě to možná zodpovíme. Že tábor nebude mít vůdce se zdravotňákem, tedy nebude vůdce tábora. Tak, k tomu je potřeba říct, že zdravotní kurzy, jejich důležitou součástí je praxe. Vlastně tak, aby jsme mohli vyškolit zdravotníka, tak potřebujeme, aby on s náma byl na tom místě a aby před náma, pod naším vedením a tak dál, se to prostě učil a taky to prokázal. V tuto chvíli je možný ty zdravotní kurzy pořádat částečně online a teorii si nachystat na dálku, projít si tou teorii na dálku, ale bohužel nemůžeme povolit to, aby ty kurzy byly dokončované taky online. My prostě potřebujeme, aby tam nějaká praxe byla, potřebuje to taky akreditace, kterou držíme vůči ministerstvu, ale i proto, jak chceme sami jako organizace mít ty zdravotníky vyškoleny. Oproti tomu doškolovací kurzy pro ty, kdo už někdy v minulosti zdravotním kurzem prošli, umožňujeme teďka úplně online. Je možné, aby online probíhaly, předpokládám, že budou letos online probíhat a dokonce tam umožňujeme, když se podíváte na pravidla, které výkonná rada přijala pro vzdělávání v letošním roce kvůli koronaviru, tak my umožňujeme doškolení i těm, kdo ten zdravotní kurz dělali v dávné minulosti a on jim třeba propadl, tak v tuto chvíli může jít na to doškolení, protože si myslíme, že je lepší mít takto doškoleného zdravotníka se starým kurzem, než vlastně nemít nikoho nebo nedoškoleného zdravotníka nebo něco takového. Tak to je k těm zdravotňákům. Jo, a ještě jednu věc, vlastně může se stát, a teďka jsme to řešili asi před týdnem, že protože v tom dotazu je řeč taky o tom, jestli může být vůdce tábora nebo ne, tak před týdnem jsme řešili případ někoho, kdo prošel celým vůdcovským kurzem, prokázal všechno z vůdcovské zkoušky, jenom mu chybí k uznání ten zdravotnický kurz. Tak dohodli jsme se na postupu, já za vzdělávání a bratr Jerry jako zpravodaj pro organizaci, že tomu člověku umožníme vést tábor na základě potvrzení toho kurzu, že vlastně úspěšně absolvoval celou tu vůdcovskou zkoušku, jenom chybí ten zdravotnický kurz a jeho středisko počítá s tím, že povede ten tábor, jenomže zdravotnický kurzy teďka nejdou dělat. Jo? Tak, aby to tohohle člověka neblokovalo, tak my jsme se dohodli na tom, že dostane výjimku pro vedení tábora s tím, že samozřejmě si musí zajistit jinýho zdravotníka. On nemůže být tím zdravotníkem. To asi celkem dává smysl. Já o tom mluvím proto, abych ukázal, že se snažíme hledat ty výjimky. Jo, tohle zase nemůžeme nikam napsat paušálně, protože neošetříme všechny ty individuální příběhy a okolnosti, ale vlastně to tady otevřeně říkám skautské veřejnosti, pojďme se o tom bavit, jaká je vaše situace, jaký je váš problém a hledejme to řešení, jak se dá zajistit ta kvalita. Tohle myslím, že je dobrá ilustrace toho, kde my víme a máme od kurzu potvrzený, že ten člověk obstál ve vůdcovské zkoušce a nemůžeme mu ji dát kvůli tomu zdravotňáku. Podle mě mám právo víc tábor, když tam bude mít zdravotníka. Tak takhle k tomu přistupujme, takhle hledejme ty cesty. Tak, já zároveň myslím, že jsme vyčerpali ten čas, který jsme si předtím trošku prodloužili oproti původně plánovanému. Takže já bych chtěl poděkovat všem, kdo tady s náma byli a sledovali nás, kdo nám psali dotazy, omluvit se všem, který jejichž dotazy jsme nezvládli zodpovědět, buď jsme je přehlídli, nebo jsme z nějakého důvodu třeba neodpověděli
dost do hloubky na ten dotaz. Opakuju, že zítra zveřejňujeme jak záznam z tohohle videa, tak tu textovou část analýzy nebo textový provedení analýzy a dokument, do kterého můžete svoje dotazy dopsat a přidat ještě nějaký další, který vás napadnou třeba později. Budu rád, když se téma vzdělávání stane teďka prioritou organizace a když se o něm budete bavit vy ve svém okolí, ve svých týmech, ve svých střediscích, se svýma vojkama a taky se svýma přátelema, tak abyste si kladli otázku, co pro to vzdělávání teďka můžete udělat vy. Myslím, že to je klíčová otázka, kterou si máme klást opakovaně a nejenom dneska večer, to by byla škoda. Zároveň chci poděkovat profovi a Lišákovi, nejenom za tu analýzu, kterou zajímavě připravili a která je důležitým odrazovým bodem, ale taky za to, že tady s náma ten večer byli, provedli nás analýzou a vlastně fundovaně zodpovídali na ty otázky, které se té analýzy týkaly. Děkuju moc. A děkuju samozřejmě taky Alešovi Wittingrovi, který nám umožnil vůbec se tady potkat a sdílet s váma tyhle ty důležité věci. Tak jo, mějte se hezky, hezký zbytek večera a na viděnou někde na nějakým skautským kurzu. Nazdar. Ahoj.